Tak, opět vás tu zdravím, milí dámy a pánové, je tu Supamob, je tu Kylo. What's up, lidi? Je tady Horáno a dnes tu máme reakci na opět Separa. Izomandias. Feed Izomandias, zachraň moju dušu. Album Flow Demord je na spadnutí, za chvíli nám. Stihneme to vydat předtím? Já nevím, kde to vychází. No, vyjde to asi v nejbližších dnech, uvidíme, buď to bude po nebo před, ale toto album bude velice, no, má jakoby na sobě velká očekávání. Protože může se stát legendární, máš. To asi může, no, může. Každý album se může stát legendární. Ale takže tady je to plus ten Snoop Dogg, no, to je ten faktor ještě. Já si ho těžko říct, jestli tomu nahrává dnešní doba. Je nějaký album za poslední dobu, který se stalo legendárním? Dobře, trilogie Victory. Trilogie Victory, no, jasně Popstar. Popstar album vždy. Asi taky. Road Trip se asi taky, jako... Road Trip se taky stalo. Dá se to označit za legendární, asi jo, no, tak změnilo to. Jako Popstar je game changer, bych řekl trošku. Nebo pro Kellyna určitě, jasně, jako. No, to je... Ta trilogie Victory Sheena asi taky. Yes. To ještě jednou bylo ještě, jo, to začala. Pak to všechno. Pak. Jako je to legendary, jo, svým způsobem. Jako pro nás to může být jako, že jo, ty se s Bohem Roxano, ale tož to jako není... Pak si myslím, že Chiméra. Pouzar. No, pro nás. Ale to je těžké, to je dost... Jako berme to jako pro společnost. Jako Pouzar podle mě je legendární album Robina Zuta, ale jestli jako to vnímají všichni jako legendární, asi jako ti, co sfandí, jako nebo poslouchají Robina, tak jo, ale... Třeba za mě Chiméra asi by se taky dala říct, ne, ty vole, Chiméra trojka, tři. No ne, všechny, dohromady prostě, taky trilogie, jako no, další to rok, pro nás, jo, že? Jako za 10 let podle mě se bude vzpomínat na další rok, jako, tak si jak na Hanu Montanu třeba, jako lidi na to budou prostě si řeknou, jo, ty vole, teda další rok, to byl hit, nebo... Jasně, no a to už máš jeden track, že tam, ale pak máš... Ještě by se hoří, jako... To bylo to Molotov, ale tak to je těžko, to je dost specifický, no. Protože... No jako řekl bych to jenom o těhle, ale jako... Vlna. Vlna jako od Hák. Yes. No tak to je legenda. No, všechno. A tak to se to není za poslední dobu, tak to je, jako to je ještě... To je za poslední dobu, tak nevěříš poslední dobu. To myslím ten Popstar, to myslím tu Chiméru. Tak to je tak všechno, no. Takže Vlna je rok 2014, všechno, to se nemyslel, tak to i kontrafakt, jako to můžeme říct, no, ale... No... Koho bychom ještě tak mohli říct, jakože... Jako Izo jako nevydal legendární projekt, jakože jo, je to... Svým způsobem se asi říct, že všichni teda mají legendární projekty, ale... Tak třeba Sergej by... Finesu. No. Ale jako, to nebude, co tady to protrhlo, jako, co tady podle mě udělalo fakt díru, je ta Chiméra trojka. Popstar. Prostě Viktor Šina Kevin, prostě to je no, teďka tak. Numero uno čísla. To jsou ty čísla, takže tak to myslíme. Tak jo, na zdraví. Je to pravda. Dneska reagujeme na Zachraň moju dušu. Tento track bude pravděpodobně úplně jiný kafe, než když jsme reagovali na... Teď tady na Separa s PTKčkem. Yes. Na Sunset, ten byl uvolněný. No, tady toho čekám něco úplně opačného. To vypadá úplně něco jiného, to je něco jak vrát na bráně. Toto vypadá hororově, do toho to bude asi hodně hluboký. Slyšel jsem, že tam jako se bude jednat o drogy hodně. Taky jsem slyšel, myslím, že na Refresheru, myslím Separ tam mluvil, že... Borka se ptala, že... Nebo nevím, jestli to byla první. Evropa 2. Myslím, že jsem viděl ten. Tak se ptala, že jaký je nejosobitější track. Tak jsem měl za ten, no. Jo, mám nevím, že jsem to slyšel taky, no. Protože tam na dojezde, o dojezde, uvidíme. Tak. Uvidíme, je tam Havran už teď. To je nám velmi blízké. Co? To je dojezdy a tak. To snad ne. To spravíš znova, nedá sa to prekonať, robia to tu všetko.
Ty vole, to je drsný, jak má to tetování, to... Jak mu to hraje. Hlavně to začalo úplně bez nějakého ptání, prostě hned začal prostě... Vykládat. Hned začal vykládat na rovinu. Ani jsem to nestihal střebávat, jako. No, jedem dál. Ty tetování jsou cool, no. A bez toho sa nič nekoná. Sekajú to od kofeínu posúšené mlieko. A niekedy ti dajú len zmes nadrtených liekov. Tie psychike zoberú z plachet posledný vietor. A mysel ti zaplaví iba prúd tvojich hriechov. Si vybavený, nemáš silu, aby si to zniesol. A tvoja osobnosť sa rozsype jak suchý piesok. Macha na to, aby ti ten život neutiekol. Zachrán svoju dušu, kým je na to ešte priestor. Zostal som sám stáť pred tou bránou. A neviem, či ešte uvidím ďalšie ráno. Viem, čo sa deje, tak som ticho bez otázok. Už je to jedno, aký mám na to názor. Či ma to boli, ani neviem, asi áno. V rohu tej diery hrá satán na piano. Hrbatné strigy sa mi skladajú na nájom. To bolo zaujímavé, že on tam jenom stál a im tam, jak kdyby kolem neho dělali mošpit. Na piano, hrbatné strigy sa mi skladajú na nájom. Ale je to hustý, no, ten trik, jako silný, no. Jo, tak popisuje to jako nějaký on, přepaly takzvaně. To jsi říkal, no, že pokud by to jako mělo aspoň jednomu člověku pomoct, se toho jako nedotknout nebo tak, jako pomoct, tak to je dobře, jako je uspělo to ten track. Jo, ale tak jako nemyslím si, že to dělá kvůli tomu, aby pomohlo nějaké společnosti, ale spíš, že to prostě on zažil a... Ty jsi to říkal? On to říkal, že to dělá pro nějaký lidi. No to, že jako, když se to má někomu pomoct, tak... Jo, tak jasně, to jako je další věc, jako. A jako, no, však jasně, ale... Ale nemyslím si, že šel psát, že tak pojďme pomoct společnosti tím, že napíšu prostě, napsal to, že to tak cítil. A to je jedno, jakože... Jako věřím tomu, tak někomu to možná jako... Nebo jako asi mladší generaci, která to sleduje. No tak jasně má... A to někomu jako něco řekne. Má za vzor a prostě se pará, no a pokud bude tenhle track, pak si řekne, jasně. No tak asi ne, no. Asi to není dvoz dobrý. Je to sranda, ale ne pro každého, jak se říká. Jedem dál. Asi si ma tu chcú nechat týmto pádu. Říkaj v nejlepším, tam se má přestávat. Jasně, brácho, tam já začínám přidávat. A přehánět. Ta fakt pořádně, more furt na hraně. Na provazu mezi mrak podrapama. A jsi srát, že si nedržíš krok. Jestli se nechceš zabít nebo zbláznit, tak tu se mnou nemáš dělat co. Byl jsem mu toho, když nad strejdou levitovala jeho duše. Chytili jsme jí včas, sám mám stav, jako by byl namalovaný na stropě v kostele. Byl jsem na druhý straně, nechal jsem tam kus sebe. A přinesl jsem kus pekla a přinesl jsem kus nebe. Kdyby jsme se už nepotkali, tak tam se zase sejdeme. A aby bylo nejlíp, tak první musí být nejhůř. Snažím se utopit v hvězdném prachu a v Grey Goose. Nohy na zemi, hlava daleko jak Beirut. Co zbylo, tak smíchej do jedný a tyko. Zostal som sám stáť pred tou bránou. A neviem, či ešte uvidí ďalšie ráno. Viem, čo sa deje, tak som ticho bez otázok. Už je to jedno, aký mám na to názor. Či ma to boli, ani neviem, asi áno. V rohu tej diery hrá satán na piano. Hrbatné strigy sa mi skladajú na nájom. Asi si ma tu chcú nechať týmto pádu. Tož to jako... To jako jsem dlouho neslyšel, tak jako silná věc. Jako dohromady s tím klipem. Klip je hodně hustý. Jako, ten Izora to mečí na bodle. Jako, a to jako, to takhle říká. Typologicky jako, jsem se neviděl jako, udělaný jako klip na československé scéně. No. Takhle dobře udělaný, tak jedno, jako je takový. Tak jasný, třeba teďka ten Boží mlýny melou. Jako jasně je to jiný klip, ale takový, jako taky takový hodně umělecký a černobílej a taky takový téma, jako nebyly tam téma vyloženě drogy, ale toto bylo fakt vyloženě, tady se šlo trošku do hloubky. Tady byl, tady se šlo do tady hloubky. Tady se to trošku i otevřel, no, jako dost. Strejda. No, no jasný, no. Kostel, no to, že byl někde na druhé straně. Že donesl kus pekla, což jde vidět. No jasný, jako on vypadá, jak kdyby byl z pekla, no, jako to jo, no.
Jako určitě věřím tomu, že tady tito pánové se dostali na tady ty hranice, jinak by o tom asi nerepovali. Jakože co asi mají něco za sebou. Těch dojezdů, nevím, co všechno jako museli spořádat, aby zažili takový pocit. No je dobře, no, že to jako vyšla druhá věc, no, jako není, jo? Není to... Opět se ukazuje, že ten Flow de Mort jako fakt bude úplně album. Album bude, jako když tam vidíš Sunset, tohle, to je úplně opak. Projedeme si to ještě jednou. Toto je docela track, který by si to zasloužil. Likvidovat si zdravé není lahké, chce to prát. Neexistuje nic, co by ti vrátilo ten... Jak tam je jakoby ten strašák, to je hustý. A jak prostě řekne, likvidovat si zdraví, nejlehké, chce to trénink, nebo? Prax. Praxi, jo. Chce to prax. Je to tak, to jak jako... se říká, není to pro každýho, no. To je fakt ze života, no. Toto. Jak se říká, štěstí přede připravený. Kdy jsi v krajku na dojazd, obe na dlouhou trať. Všetko je černé a ty nemáš silu ani stát. Kola sa pýtaš, jak si to mohol, tak to je bak. Belem pridýchaný vzduch, nedá sa vyvedrať. Tuneli je tma, ticho, nejazdí tam vlak. Úzkosti a tlak na tvoje hrudi, strieda iba strach. To je tak depresivní, ta rakev, jak se ještě hýbe. Úplně prostě, já chápu, úplně chápu, proč tam dali, jak se ta rakev hýbe, to je úplně prostě. No. Řekl bych tady historku z Beats for Love, ale nebudu to říkat. Jsi unavený, ale nedokážeš ani spát. Prosíš o to, aby si už nikdy nechcel fetovat. Do pár dní to spravíš znova. Toto taky. Jako těžko říct, co on tím přesně myslí, jako tady tím záběrem. Ale úplně chápu ten, to UFO. Že jsi prostě... jako jeblej. V těch momentech jsi jinde. No. A to se tak fakt cítíš, jako že prostě... Jak kdybys to nebyl ty, to je prostě, jako úplně chápu přesně tady toto, jako. Yes. I když těžko říct, jak on to konkrétně myslel. A pouští ty duše. Je to hustý, toto je fakt hustý, ty proměnlivý tetování. Nedá sa to prekonať, robia to tu všetci a bez toho sa nič nekoná. Sekajú to od kofeínu posúšené mlieko a niekedy ti dajú len zmes nadrtených liekov. Tie psychike zoberú spl... No asi zlatý sušený mlieko. No. A to, když tam na něco jako dobrotu, tak je to lepší prdel. Že tam paralel, tak ještě asi. A to ti nebude bolet hlava. Pachet poslední větor a mysl ti zaplaví iba průd tvojich hriechov. Vybavený nemáš silu, aby si to zniesol a tvoja osobnost sa rozsype jak suchý piesok. Macha na to, aby ti ten život... Ty jo, jestli se ti osobnost rozsype jak piesok. Suchý to mě zajímalo, jak se ti třeba stane. Jako co? Že se ti jako dosype osobnost. To už je. Já si to představit dovedu. Jako. Si myslím, že se mi to jako už i stalo trošku. Jako skrz ty drogy. Ne, tak to jsem řekl, ale jako prostě chápu, jako nějakým způsobem to chápu. Tak prostě dojezdy, no, jako máš ten pocit třeba takový jako. To asi záleží, jako on, jak to konkrétně myslel, jo, to se nedozvíme, yes. Leda, že by ti to asi řekl sám, ale já ani nedokážu říct, jako který tetování jsou jeho. To má, to s chorabem má, jako nebude tam mít jako všechny, nemá tam všechny? Já nevím. Jo, jako i ten toho mimozemšťana? No. Já nevím. Jako taky opravdu, jako nevím do detailu, ale to s chorabem vím, že má, že jo, to na ksichtu, že jo, samozřejmě má. Zachrán svou dušu, kým je na to ještě priestor. Zostal som sám stáť pred tou bránou. A neviem, či ještě uvidí ďalšie ráno. Viem, čo sa deje, tak som ticho bez otázok. Už je to jedno, aký mám na to názor. Či ma to bolí, ani neviem, asi áno. V rohu tej diery hrá Satan na piano. Hrbatné strigy sa mi skladajú na nájom. Asi si ma tu chcú nechat týmto pádu. Yeah, říkaj v nejlepším, tam se má přestávat. Jasně, brácho, tam já začínám přidávat. A přehánět, ta fakt pořádně, more furt na hra. Toto je hustý, jak je tam na tom meču a teď tady ukážou to studio. A on tam jen tak chodí.
Jak Ďábel. Fakt dobře udělaný klip. Yes. Na provazu mezi mrakou drapama. Hrzíš se rád, že si nedržíš krok. Jestli se nechceš zabít nebo zbláznit, tak tu se mnou nemáš dělat co. Byl jsem mu toho, když nad Frejdou levitovala jeho duše. Chytili jsme jí včas, samám stav jak... Byl jsem u toho, když nad Frejdou levitovala duše, chytili jsme jí včas. To jsem vám to neslyšel, ani se to tom. Víš, kolik lidí bydlelo u mě doma, bydleli jsme... On bydlel s někým, on to říkám, ne? To jsem bratrance. S dědou? Tři v jednom pokoju a ze psem. Ale jako vím, jako, že bydlel asi se tím Frejdou, nebo nebyl, nevím, ale jako, že vím, ale to jsem jako neslyšel o tom, že... Jako za mě, že... oni, ale oni, konkrétně asi oni, jako tím, že tady dávají nějaký, jakoby, skrz tady to je jako ponaučení a jako se rady a sám se pár řekne, že jestli to někomu pomůže minimálně jednomu, tak dobře. No však jasně, jako, tak jsem to viděl. Na jednu stranu bez těch drog by nebyli tam, kde jsou dneska. To asi ne, no. Prostě nějakým způsobem... Nějakým způsobem to jako určitě... drogy ti otevřou mysl. Jasně, tím jako si ovlivnilo je to určitě. Jako to zase jako, že... Otevřou ti mysl. Jako... Jako takhle, určitě bez drog by tady spousta hudby nebyla. Yes. Ale úplně jako mraky hudby. Podle mě možná většina hudby. To je jako nutno podotknout. Je to tak. Ale... Je to prostě za mě jako drogy jsou pro lidi, co to chcou zkusit, ale prostě důležitý je, no, jak tam, nikdy do toho nespadnou. Jak tam repuje i ten něco, že ho ovlivňuje třeba ta skupina nebo tak, no, že když se mnou nechceš pokračovat, nebo že ať táhne, nebo tak jo. No, on to tam řekl dost tak jako zvláštně, no. Že jsi ani nepochopil na konci věty, jak to teda myslí. Mm-hmm. No, ale jakože jo, chápem se, no. Nechceme tady zlehčovat drogy. To ne. Ale je to nedílnou součástí umění. To jako bezesporu. A tohle určitě jako rapovýho. Jakoby byl namalovaný na stropě v kostele. Byl jsem na druhý straně. Nechal jsem tam kus sebe. A přinesl jsem kus pekla. A přinesl jsem kus nebe. Kdybysme se už nepotkali, tak tam se zase sejdeme. A aby bylo nejlíp, tak první musí být nejhůř. Snažím se utopit v hvězdném prachu a v Grey Goose. Nohy na zemi, hlava daleko jak Beirut. Co zbylo, tak smíchej do jedný a take off. Take off? On řekl take off. Jsem prachu a v Grey Goose. Nohy na zemi, hlava daleko jak Beirut. Co zbylo, tak smíchej do jedný a take off. Že? Pust. Jo, tak smíchej do jedný a take off. Jo, jako to není asi. Co to řekne, ne? Jo, on řekl RIP, jo. Beirut, co zbylo, tak smíchej do jedný a take off. RIP. No, on to slovo řekl, tak to tak dělá, že si... Jako on si hodně hraje, no. S těma větama, že prostě, jakože na konci... Kadnaří, no. Že on to takový, takhle dobře to přihazuje, no. Zůstal jsem sám stát před tou bránou, a nevím, či ještě uvidí další ráno. Vím, co se děje, tak jsou ticho bez otázok, už je to jedno, jaký mám na to názor. Má to boli, ani nevím, asi áno. V rohu tej diery hra satan na piano. Hrbaté strigy sa mi skladajú na nájom. Asi si ma tu chcú nechať týmto pádom. No, shoutout Nevkus. Ten vyrobil tenhle film, nebo tenhle hodně, film, jo? Hodně pěkný klip. Hodně pěkný klip. Na to jakože tak jako třeba jednoduchý, že jo? Jinak... Jako v ateliéru natočený, že jo, jenom? Jo. Jako moc dobře udělal. Dost dobrý. Ještě k tomu take-offovi, kdo náhodou by nevěděl. Je to člen Migos, který nedávno umřel. Byl on vlastně... Postřelen? No, zastřelen vlastně. No. Ne, postřelen, ale rovnou zastřelen, bohužel. Takže jenom to jsme jako... Ať mu jsem lehká kulkový ušatým. Umřel u nás nějaký naposled teď rapér nějaký? To vždy pod nos. No jasně, ne? Tak to vím, ale teď někdy jako neumřel, že? U nás jsem jako zaplať pánbůh se to neděje. Ne, to tady to není Amerika, no. No ale jako vem si. No. To už většinou Americe umřou, když se předávkujou, anebo to někdo zastřelí, no. Tady se to neděje, no. Díky bohu. No, který rapper se naposled ve světě zabil sám? Že chtěl? To už Mac Miller, ne? Se předávkoval. Jo, ten chtěl. No, tak ne, že chtěl, ne, tak se předávkoval se. No,
To většinou jako nechci, nebo já nevím. No chceš, tak někdy se, jako, no, tak někdy se zabíjíš jako takhle. No jasně. No Lil Peep to byl omyl, ten se nechtěl zabít, ale přijde. To je Juice WRLD, taky byl omyl. Ten to z nepochopitelných důvodů, no. Jako sežral všecko, aby schoval, no tak to nechápu, to bych radši šel sedět, nebo nevím. To je jedno. No ale jako, teď jsem jenom tak zapřemýšlel, to je jedno. Zpátky k tomuhle. Zachraň moju dušu, určitě jako hluboký track, který trošičku zabrousil do jejich nějaké minulosti, zkušeností. Přítomnosti a budoucnosti. Změnili jich minulost, přítomnost i budoucnost. Voldemort je moje, to je z Harryho Pottera. Yes. Voldemort je moje minulost, přítomnost i budoucnost. To je ten Voldemort, a.k.a. Separ. Taková, ty vole, taková přesmička tady. Jo, jako... Voldemort vypadá, že fakt bude jako nabitý album úplně různýma trackama, jako už teď to můžeme říct, už to, co jsme viděli teď, je úplně všechno jiný. Hodně crazy, no, jako... Na jednom tracku je Američan, na další track je úplně letní hit v zimě, další track je úplně story, ponoření do minulosti. Storytelling úplně, no. No, brutální. Je to, jako vyšly už tři klipy, no, už vyšly, a to ještě není vyšel album, hustý. Nikomu stačí třeba jeden klip, že? No. Jako a třeba jako ten Refuge, jo, nedávno vydal jako taky o tom problematice, že jo? Jo. My jsme reagovali. Taky černobílej, ale to bylo trošku jako jednodušší, no. A nebylo to přímo na ty drogy, bylo to... To nebylo na něho, to nebylo moc o něm. To bylo víc o něm. Jasně, to bylo o ní, no. To bylo tam spíš, to bylo jako, obecně, že radil mládeži, no. Yes, o víc o větší problematice, no. Víc teda, no, ne větší, ale o víc problematikách. Takže tak, no, zanech teda subscribe a like na tomhle videu, zase yes. Jsme to neřekli, nevadí, klasika. A měj se krásně. A sklady básně, čus. Zane. Chtěl jsem říct, že tady necháme takovou veselou notu, ne? Na konec. Takže čau.